Papě, co mám všichni strká, easy. Problém je, že já už do konce hry neumřu. Tak to já, chci vidět, vole. Ale říkám takhle, já možná taky ne. Já už mám svůj ultimate form. Musím přistát a přidat montáž, kde Terka umírá. Každou smrt do konce téhle hry. To si když chceš napsat ty vole AYI, vole. And so perhaps, it's time to die.